Ne, tak se sám. Co to je? Co to je, ty píčo? Ty vole, Viking. Čak? Chápeš to? Co to je, kam? No, takhle dáš dva, ne, stejný. Jasně. Ukáž? Čiže tak si můžu otočit všechny? Rostio. Rostio, to je taky mrtvej. Ty taky mrtvej, kámo. Tak bude říkat, kdo je duše. Tak Zíbeček, teda ten je v domě seniorů. Paleťák. V lochu. Kůře, tak ten žije. To byl, myslím si. Jituš, Bednák Jituš žije. Ta byla bytě s majstrem, že jo? Já vím. A to je fotka ještě z bytu, kámo. Jituš, kámo. No. To jsem zase majstner. Jasný, jo. Mory, tak to je, že jo. Pekle. Naďa žije. Naďa to byla taky majsterovaná. Majsterová, no. Psychomrtvej. Kudá musíme hrát stejně, jak se to zaučne. Jo, tam byla Mory. Kde byla Mory ještě? Tamhle. Tam a tamhle. Ne. Tam, no. Ukáž? Nice. Já mám Monču. Prostě tam, taky, ten byl dole tam mrtvej někde. Tadic? Ještě ne. Nejš asi ne. Ten byl vejš tam. Tadic? Tam, no. Tadic. Ne, tady to byl, tak vedle někde. To tady může být, počkej. Ne, Zíbeček. Ani tam to dole, ne. Co tady byl kůže? Kůže tamhle a tamhle. Tak... Pepa, jo, a tam, jo. Jo, o. Pepo. Prezident. Ne, ten tady dělá u té policii, vole, bramborečku, kámo. Ale jsi úplně vymletej. Ten psycho jsme ještě neviděli. Úplně zřízený. Ty jsi na ulici. Psycho. Psycho. Jackson, ten žije? Co, ten žije. A Rosťo? Ne, Rosťo ne. Psycho? Ne, taky ne. Tak nežije. Ne. Co stalo s psychom? Plastiák. Umřel v karavanu. Plastiák. Itík mrtvej. Jackson. Jsme Komorníkos. Plastiák, že je na Slovensku. Kde to plastiák? Tam, tady. Líbek se zotnil. Je ten majster, ne? Podívej, King Tut. No jasně, on tady je, jako King faraon. King Tut, ten z toho hotelu, že jak jsme byli. Mm? King jo, Tut. Tam bral ten obraz, jo. No, no. No, to bylo hodně dobrý, jo, ten obraz zůstal. Ale já jsem dosekal, že jo, pak na skudek. No. Naďa. Ty vole, nevím, máme to skoro. Psycho, nebo ty vole. Nejlepší hra zatím. Jackson. Konečně něco hrajeme večer, ty vole. Ukáž? Přijde. No, to je psycho, tak tady je psycho. Ne, Jackson. Tady jsem od sebe. Kde je psycho? Paleťák je tam někde dole. Káš? Kde byl dole? No? Má paleťák? No. Jirka, kde byl Jirka? Tak ten, taky mrtvej. Levo? Jirka, taky mrtvej. Jirka taky mrtvej. Jo. I tím byl... To jsme ještě, jsem neviděl nikdy ještě. Taky ne, on hrát tady. Zíbeček, to jsem neviděl. Tam je kuře taky tam? Tam je. Tadec. Ne. Jak tady. Kiči. Kuře je vedle Jirky. Tady komorní kos. Salam. Pepa. Má Majku. Salam. Kurva. Má Majku. Teda salam. Tadec? Ne, vedle Jirky. Ne. Tadec? Ne. Tadec? Ne. Tadec? Ne, vedle Jirky. Tadec? Nahoru, tam. Jo, tady jsou dva Jirkové, tak. Jo. I tak jsou dva. Vidím, ukáž. A dobrý, Zříbeček. Nice. Kdo? Pepa, jo, Pepa. Jako nejde to víc, ale ne, všechno není pravda. Co? Tyhle Pepa. Jsi tam dvakrát? Ne, tady je tady jednou. A tam je taky ještě Pepa. Tady? Pepa. To je nějaký jiný. No to je stejný. A proč tady, a tady je dvakrát Pexeson? No to nevím, proč jsme dvakrát. A jakože to je jiný obrázek? Asi jo, tady je to už taky Pepa a Pepa. No tady, tam to je stejný herec, jo? Akorát to má jiný účes. To tady je právě třeba 10 starší, jo? Smart Studio Donut 100. Ahoj Aleši, co používáš za gel na vlasy? Močku. Ty zasranej plešatej zmrde. Močku. Močko. Máš palici na stavu. Dobrý, ale to. Ty vole, nájš. Vyhráli jsme. Ukáž, taky odhalení. Ty jo, majstnos. Věnované pamiatka majora majstnera. Tak to dobrý, kámo. Ale Baron taky mrtvej, taky. Baron. Edi, taky mrtvá. To je všichni asi mrtvý, kámo, to je mrtvá. Ty vole. Hodně nařáklý. Jirka. Čumí úplně ne. Ládík. Taky mrtvej, no. Ty Ládík jsem zapomněl úplně. Léňa. Taky mrtvá, 32 roku. Ty vole, to kolik jich už. No, major, ty vole, to je základní. Tak, Milan, taky Brakáš, mrtvej. Mrtvej. Monty, mrtvej. Tady pod tím mostem zrovna. Ty vole, Móňa. Jasně. Mrtvá. Taky. Packa, mrtvej. Mrtvej, ty vole. Legendální Rumunsko. Paštíka. Mrtvá rakovina. Ty vole, co si říkám? No. Psycho, mrtvej. Strašený, ty vole. Psycho, Rostio, taky mrtvej. Vypil Fridex, ty vole. Šárinka mrtvá. Že vypil? Fridex. Co to je, ty vole? Nemrznoucí směs. Alena mrtvá. Alena mrtvá. Viking. Mrtvej. Okay. Ty až mi tam už tu kvíli, ale on jich je o hodně víc, to udělám, víš? No tak to je potom třeba starší možná. To je ještě, třeba jich je 20, jako.